Dobrý den, vítám vás u další z videoprohlídek dokončených domů společnosti Velfast. Dnes jsme přijeli na Prahu východ podívat se na typový dům V230. Svažitost terénu vyřešila paní majitelka krásnou skalkou. U tohoto domu si investor zvolil vytápění tepelným čerpadlem, systém vzduch-voda. Nad apsidou, kde se nachází kuchyňský kout, je navržený balkon. Momentálně se nacházíme v obývacím pokoji, který je spojený s jídelním koutem a s kuchyňským koutem. I v druhém nadzemním podlaží je prostor velice zajímavě dispozičně řešen. Dnes jsme měli možnost vidět krásný dům Velfast 230, krásnou zahradu kolem něj a nachází se i v krásném prostředí. Doufám, že pro vás byl inspirací.